Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 34. části Let's Play na hru The Sims 4 u psů a koček a až vyrostu, tak chci být ninjou, čím můžu začít už teď, abych pak byla na všechno připravena. Nauč se schovávat nebo pořiď si ninjovský úbor, tak nauč se schovávat. Jí poradíme. A Cory je furt malá. That's great. A je v pokojičku u Sarah. Co je tady novýho a smutného, je to, že nám umřel Fluffy. Poslední pejsek, kterýho jsme... Jak to, že nám neumřel? Oh, aha, on to nebyl Fluffy, on to je Nougat. Aha, taky to jo, ježišmarja, já myslela, že nám umřel Nougat. Já jsem se ho spletla s tím posledním sem, takže Nougata furt máme, oh my god, tak to je deziluze. A tak za to se omlouvám, nicméně jsem se fakt bála, že nám umřel poslední pejsek. A neumřel, takže je všechno v pořádku. A budeme čekat, máme Ambrozy, budeme čekat na Angie, aby jsme jí vrátili zpátky k životu. Nougate, ty nám neumírej, pardon za to, že jsem řekla, že jsi umřel. A vykoupeme tě, protože jsi špinavý jako prase, takže vykoupeme tě vykoupat Nougata. Oli a Cupcake jsou ve svém pokoji. Jas. Lištičku máme nějakou smutnou. A líbí se mi to tady, jak to mají tady hezky udělaný. A wow. Co pak děláš? Cupcakeu, co pak děláš? Mističky máte nějaký prázdný, tak pojď, to naplníme. Doplnit a nastavíme čas 3 hoďky. Tady to doplníme taky a tady to doplníme taky. Ale pejsci měli co papať. Já budu říkat pejsci, i když Oli není pejsek. Budu říkat pejsci prostě. Tak, ty se půjdeš najíst. Vezmi si zbytky. Už jsme dlouho nevařili, docela se divím, že tam ještě něco málo máme. A ty, batolecí, půjdeš sem a budeme tě učit chodit na nočník. Tak. OK. O, já jsem se tak oddechala, že neumřel Nougat. Teď to bylo v minulý části, jsem vám říkala, že umřel Nougat, ale on umřel Fluffy, ale už strašně dávno. Proto mi to vůbec nedošlo, proč by to tam psali. A jas. Tak, postaráme se o Cory. A ty bys mohl něco uvařit. Myslím si, že by to neměl být problém. Uvaříme třeba... palačinky. Yes. Tak. Ty už by ses to mohla naučit. Oli, co tady děláš? Oli! O, umyjeme záchůdek a ty jsi unavená, takže si půjdeš hajnout. Tak, spát. Holky, teda spěj. Ty jsi nesvá, z čeho jsi nesvá? A špatné učení na nočník. Takhle to není správně. Ne, tam ne. Mělo by to být do jejda. OK, tak se asi něco nepovedlo. Nevadí. Myslím si, že to je great. Ho. Máme ji tady. Tak jak jí to dám? Dát pamesek s Ambrozí. Yes. No hele, vyčkurej se, teď máme důležitou věc. Pamesek s Ambrozí. Come on. Ahoj, Anginko, ty nám chybíš. Strašně moc nám chybíš. Tak jsem se rozhodla, nechci se vrátit na zpátek. Prosím, nechci se vrátit na zpátek. Co? Nechce. Proč? Přátelské, dát pamesek s Ambrozí, come on. Už? Vzala si ho. A vej zpátky. Angie je živá a špinavá. A wow. Konečně se nám něco taky podařilo. A vykoupeme jí. Takže máme Angie na zpátek. A jsem strašně šťastná. Máme tady spoustu zase pejsku. A...
Tak. A potřebujeme tohle vyhodit. Co žebráš? Tak, vyhoď. Palčinky jsou tady udělané, vypadají krásně, tak je dáme do ledničky. A ty byste mohli užívat si lásku, budem hladit, dáme pusu, obejmem, vyprávět historku budem. Myslím si, že mu ta společenskost nabide. A proč jsi nevykoupila tu důru naší? Vykoupat důru naší Angie. Vím, že ona už je... Oh my god, tak to se nepovedlo. Zavoláme jí. No šup! Proč nejde dolů? Come on! Dvě mi tady usne prostě. Ne, prostě nepřijde. Ona je tam nějaká zasekla. Nevím, co se děje. Půjdem se milovat s Torym. Proč nemůže jít ven? Aha! Odemkneme. Tak běž si. Běž si, běž si. Ty nevím, jestli budeš spát a Fluffy si chce hrát. Nougat, pardon. Teď se budu plést, protože mám zafixovanýho Fluffyho. Tobě se nechce spát, nebo co? Ty bys možná dala ty palačinky. Tak pojď sem. Co to je? Co to bylo? To bylo Oli? What the heck? Tak spíš? Proč dělá zdřímnout si? Tak vsteku. Pojď na záchod. Čistíš si zuby. A pojď si udělat úkol. Tak, domácí úkol. Nevím, proč ona si zdřímává. A nemůžu to ani odškrtnout prostě. Úplně naprd. Úplně totálně naprd. Ani energii to moc nepřidává. A strašně maličko a I don't like it. Jo, běž si pancakes a běž spát. Tak, Sarah by měla být za hodinu ve škole. Ok, ok, ok. Tak to si to asi nedodělá. Možná jo. Necháme jí to prostě dodělat, až pak půjde do školy. Zodpovědnost, perfektní. A jde do školy, fajné. A teď já potřebuji vykoupat tu Angie, ale asi až se probudíš, ty by si už mohl vstávat, vykoupeš Angie-nku. Oh, this is so cute. Ok. Vykoupat Angie. Mě by zajímalo, jak bude vypadat Oli, až bude špinavej. To mě fakt zajímá. Tak. Vykoupeme i v kabátku, proč ne? Se vším všudy. Se vším všudy. Použijeme. Vyndat prádlo a dát do sušičky. Tak, čistí, všichni jsou čistí. A my jdeme čurat. Ježiš, to jsou zvuky. To je šílený. OK. Máme 344 simoleonů jenom. Růžový brindák. Sarah na obědě sedí vedle nového spolužáka a všimne si něčeho růžového v jeho batohu. Fakt je to brindák? Kluk se nervózně usměje a řekne, že si omylem vzal oběd své sestry. Pak brindák vypadne z tašky, tak si ho může každý všimnout. Sebrat, sebereme ho. Sarah zašlápne brindák botou a potom ho zvedne ve chvíli, kdy si myslí, že se nikdo nedívá. Novému spolužákovi se uleví a je tak vděčný, že od něj Sarah dostane všechny jeho sušenky. To je tak milý. Jas, to jsme chtěli. A musíme uslyšet prádlo. Tak co vy tady, vy si hrajete? Tak si hrajete všichni, úplně si hrajou. Tak, zapala sušička. Perfektní, Kory má už pořádný hlad a jaj. Kory, pojď sem. Otevřeme ti ledničku a pojď si vzít třeba ten salát. Sice porci.
Miky se určitě může stavit, jestli chce, ale on tam snad to jede za chvíli do práce, tak nevím, jak to vyjde. Těšit kvůli zmizelému mazlíčkovi. Furt nám chybí Marley. No, my jsme si mysleli, že nám umřel Nougat, a přitom nám hlásilo, že umřel Fluffy, a to už umřel před strašnou dobou, takže... Nebojte se, on se vrátí. Ipla. Tak, co ty? Jíš? Jíš. A pak půjdeš na záchod. Maminka tě bude učit. Maminka tě bude učit. Bude čekat na tebe nahoře. Nočník. Jas. Ona furt ale jí. Tak pojď sem. Pojď, budeš dělat bobek. Učit si miminku Kory chodit na toaletu, na nočníček. A co ty, kdy jdeš do toho, do práce? Za dva dny, tak on nejde, tak paráda, tak může dělat na ponku. Sochu nechcem, vytvořit nábytek jídelní stůl, protože potřebujeme peníze. Takže ať aspoň udělá 3 nebo 4. Tak. Misky za 80, což jde. Teď by nikdo neměl uklízet prostě, protože já to potřebuji uklízet sama. A někdo mi poradil, že hovínka můžu dávat taky do tohohle tříděného odpadu. Takže jsem ráda. Dovednost druhá teprve na nočník, ale dokáže už sama chodit. Tak to je fajné. Protože to trvá strašně dlouho a ty jdeš do práce. Tak musíme počkat, co se dá dělat, než uděláš bob. Udělej bob! Ona se prdla? Co to bylo, sakra? Co ti je? Jsi naštvaná, proč? Otravný den ve škole. Tak já si to pouznu, abych se podívala, co se dá tady dělat. Běž si hrát s panenkama a ty pojď hrát si s panenkama. Proč si nemůžeš hrát se svojí sestřičkou? What is your problem? Tak půjdeš hrát hry, půjdeš hrát hrát klávesnicového válečníka. Ok, na to se podívám. Ty makáš, na ponku máš u sebe Enginku a Nougata. ty se hraješ s panenkama, což je great. Nemáš tam teda moc vybavení, abych řekla pravdu. Fuj, to je ošklivý. Tam jsou úplně prázdný místnosti, tam vůbec nic není. Jenom tady venku nějaká výřivka. No nic moc teda. Zničit domeček pro panenky chce. A tancovat za doprovodu hudby a hrát si s hračkou, to si hraješ, holka. Vyrobit nábytek, zase to losto. A můžeme vyrobit jenom 3, protože nemáme vůbec žádný peníze. Ale pak to prodáme. Miky je furt u nás, asi se nechce zdržovat moc doma. A tebe se podíváme, na co si hraješ. What the fuck? Ne, já jsem tam přivolala! Oh ne! Já jsem blba. To se nemělo stát. Halo. Nougátku, ne. A Enginka je senior, nebo? Senior. Takže ona zase brzo umře stejně. Pokud jí nedáme omlazovací pamlsek. Ališka je špinavá, fajn Oli. Všichni se jdou koukat, co se děje. Někomu smrdějí boty? What the fuck? Už jde! Neber nám Nougata, já jsem to nechtěla přivolávat. Z tebe se kouří normálně, není ti blbě? Truchlení. Ale máme hrobeček aspoň.
Což můžeme dát tady ty pokračují viděním v stole a ty vypadni, ty smrtko jedna hnusná. Tak, to dáme sem hezky pěkně. A je zvláštní, že Enginka má svůj vlastní hrob, když vlastně není mrtvá. That's creepy. Tak, dáme to sem. Svíčky bych trošku pošoupla, ale ne, dobrý. Tak, máme tady tři náhrobky. Ale jenom dva pejsci jsou mrtví ve skutečnosti. A Enginece bych dala ještě ten omlazovací pamlsek, protože nechce, aby nám umřela zase úplně hned. A nevím, kolik stojí, takže se obávám, že nevím, jestli na něj dosáhnu. Tak, ty si něco skilluješ, jo? Hele, pojď se vyčurat. Nesnáším tady tu lostu koupelnu, fakt ji nesnáším. Je hnusná a nemáme prostě na to, aby jsme si ji nějakým způsobem... nějakým způsobem zrekonstruovali. Tak co, už to máš hotový? Jo. Tak, prodáme. Za 157. Jak to, že udělal předtím nějaký divnej? Tak ještě šup, on je mu fakt blbě asi. A potřebuje prášky. Takže potřebujeme objednat prašky. A má horečku, objednat, a koupit léky, jedny nám stačej, a on se vezme. Aby mohl pokračovat dál. Šup. A měl rýmečku, no, tak to je úplně jasný. A co jsi teď furt načuřená z toho dne ve škole? A ty už si nehraješ. Jak to? Pojď dolů. Pojď si dát jídlo. Třeba ten salát. A... sníst ovocný salát. Šup, šup. A můžeme jí pak klidně zapnout to rádio a může si tancovat. Tady máme skleničku, proč ji nemůžu? Proč ji nemůžu uklidit já? What? What? To je tady, that's great. A špinavý Oli je tady. A Viktor Fink se s náma chce sejít. A my nechcem. A kolik dostaneme za 157. Prostě udělal stůl, do kterého investoval 157, tak ho udělal za 157, co mi snad ještě nikdy nestalo. Udělej ten pořádný za 350, dělej. Můžeš vykoupat ty lišku? Vykoupat se. Ne, nemůže. Ona nemůže vykoupat lišku. Prosím tě, najes se. Tak, tohle dáme sem. A ty půjdeš tančit na... Zapneme pop pro mládež. Poupovat se do rytmu. Yes. To chceš, takže to máš mít. Tak, fajn. Ty potřebuji, aby jsi šla hrát s nějakým pejskem. Třeba s Olím. Pejskem. Tak si pojď hrát prostě s liškou. Pojď. Pojď, lišáku. Špinavej. Pojď, lišáku, špinavej. Lišák nechce k nám jít. Tak, zkusíme cupcakea. Cupcakeku. Strašit. Rozveselit, nabídnout přátelství, mluvit s, rozveselit, co se děje, se zeptáme a dáme povel vykonat potřebu venku. A ty jsi strašně smutný, takže si určitě udělal debilní stůl. Of course. Nevím, co by mu pomohlo. Asi se půjde najíst a půjde si lehnout, protože je takový nějaký fakt smutný z toho. Ona je smutná taky. A proč? Sklíčený strašák. Pokud ten tanec brzo neustane, slziček vodopád vyvstane. Tak netanči, když nechceš.
Stačí vypnout. Zase máš hlad? What? Vezmi si zbytky, běž. Ty bys furt jedla. Pojď si vzít zbytky. Ona možná měla fakt malou porci toho salátu. Teď ti dáme pořádně se najíst pancakes. A ty jsi dozvěděla, co je s cupcakem? Ne. A ty jsi doma. Máme 4672. Yes! Yes! Pojď se vysprchovat a půjdeš vykoupat Olího. A ty... by ses mohla napsat úkol, vím, že seš z té školy taková špatná, ale mohla bys. Je čtvrtek, takže zítra se ještě jde do školy. A ty jsi najedená? Ne! Co to děláš? Jest normálně, dámičko. Nebo nedostaneš žádný jídlo už. Tak. Ona bude zaprasená. 100% bude zaprasená. Kde je Oli? Jakého my máme snad ztracenýho Oliho? Kde je Oli? Ježiš, ono se jim chce bobom čůrat. Oli, co je s tebou? No běž, běžte oba ven. Vytvr do hlavci. Tak, paráda. Tak teďkonc můžeme snad Oliho vykoupat. Už toho mám nervy, jako fakt z toho mám nervy. Jak vůbec toho lišáka nemůžu ho prostě nalákat k sobě. Jít na ročník, pojď spát a už to nějak tady nestíhám. A ty pojď taky spát a už toho mám dost. No, tak ho vykoupej ho. Oh my god, like seriously? Oli. Olino. Jdeš se koupat. Co dělá? Proč on nevykoupá? What the fuck is just going on? Já mám nervy. Já mám fakt nervy. Už. Díky bože za to, že jsme dovolili vykoupat svého mazlíčka. Oh my god, thank you so much. Dívat se na televizi. A je tady Fluffy. Fluffy ho už asi k životu zpátky nevrátíme, protože ta Ambrozie fakt stojí spoustu peněz. Ale mohli bychom jet a koupit omazovací pamlsek. Myslím si, že to ještě půjde s Joy. Jinak všichni jsou tak nějak jako v pohodě, kromě Olího, ale ten se nají a bude v pohodě. Jo, přesně tak. Přesně to jsem věděla. Přesně to jsem věděla. Proč si nemůžeš koukat na televizi? Proč se u toho nemůžeš koukat na televizi? Tak. Ono tady uklidit a pojedeme teda na veterinu. Sami. Jsme tu. Je tady Miki jako veterinář. Fajn. Jako bych to nečekala prostě. A koupíme si omlazovací pamlsek, ten je jenom za 150, což je super. A pojedeme domů, nic jiného nepotřebujeme. O, podívejte se na to. Lištička. O, ty malinký pacičky. Tak jut. O, Oli. Tak. Vejmeme a pak zavoláme Enginku. Tak, Enginko, dáme ti omlazující pamlsek, abys tady s náma byla díl. A mládne. Juhuí. Už nebude taková šedivá, ale bude krásná zase mladá. Oh. Ona slintá divně, pomoc. Něco se divného děje. O, oh, něco se divného stalo. Něco se divného děje. Mazlíček Angie omládla. A je ale možné, že nebude moci dělat některé věci, které jako starší Fenka nezvládala. Tak se o ní nezapomeňte dobře starat. Ok, ale je jí špatně nějak. Vezmeme ji na veterinární kliniku.
to vypadá hodně zle. A myslím si, že se to pokazalo tím pamaskem. Ježišmarja, doufám, že tam nebude Mickey, protože to je výprd o veterině. Jsme tady, jupi. Samozřejmě, že tady je Mickey. Dva culíčkáři. Třeba se tenží na léčbu. Tak, Mickey, prosím tě, tebe nechcem. Angino, pojď sem. Tak, budeš tady. Jsi uslintaná a divná. Mickey, tebe nechcem! Ty neumíš vůbec nic, proč děláš vůbec veterináře? Co ti to vůbec napadlo? Vždyť jsi blbej! Já ti dám, že jsi veterinář. Vždyť nejsi veterinář. Základní léčba. Máme ale mladýho krásného psa, takže pojedeme s ním domů. Jinak jsem se rozhodla, že bude asi 38 částí nebo 40, uvidíme. A já doufám, že z toho nebudete zklamaný, ale myslím si, že už jsme tak nějak vyčerpali skoro všechny možnosti tady a tak dále. Kde jsou všichni čekání ve frontě, vod? Pozornost. Chybí pozornost, takže tatí to bude muset napravit, protože nám se děcko vykoupeme jí. To už bude hodně pozornosti, si myslím. Tam, kde koupáme psy, budeme koupat dítě. Ano, samozřejmě. Ne, my jsme taky Jeníčka koupali tam, kde jsme se koupali my, takže si nemyslím, že by to bylo špatný letecké origami. Počkat na přestávku. Nepistý vody. Zkontrolovat batole. Zkontrolovat batole, říkám. Učit mluvit. Tak, věnujte se sobě, sakra. Ty seš v pohodě až na to, že se ti chce strašně spát. Já jsem tak ráda za tu engínku. Už má velkou pozornost, ale ne, tati, hele, prosím tě. Potřebuju jídlo a zábavu. Otevřít. Ten tábornický guláš, klidně s ní s fazole s párkem a pak si půjde hrát nahoru. A ty by si zatím mohl dělat na tom ponku, ale nepůjde dělat, protože jak je smutnej. Naháč! Jak je smutnej, tak mu to nepůjde. Of course, že mu to nepůjde. Poslední jsme měli fazole. A malá se vlezla sem. OK. A mohla by se koukat s tátou na televize? A mohla. Což je super. But, chci se jít na záchod, takže já vezmu, nebo tady dělám další nočník, aby nemusela... nočník, je tady nočník. Hledáme nočníček. Tak, dáme ho sem. Ty půjdeš si jít na nočník. A jsem správná Čecha, ano. yes. Je zajímavý, že truchlí jenom ten simík, který... který to, u toho byl. Svěříme se s problémem Engince. Poznáme ji a užívat si lásku budem. Peče o mazličky jít na střední procházku. Tak a ty jsi na tom jak? Ty se budeš koukat na televizi. Co to je? Nemůže, sakra. Tak pojď si hrát s tabletem. Hrát dětský blikblok. Ne. Já vím, že jsi smutná. Já to vím moc dobře. Ale bohužel s tím teďkonc nic nenadělám. Tady musí za hodinu do práce. To už plynuly 2 dny. What? Tak to asi nepůjdeme na procházku. Hele, neví.
Péče mazlíčky. What the fuck? Ne. Nad přednáškou štěkání. Neštěkejte na sebe. Těšující obětí. A co se děje? Dan bude povel vykonat potřebu venku. Díku, kde máš svůj obleček? Ona šla ven. Kory bude mít brzo narozeniny. Fajné. Sarah se plně učila, tak je znižila kniža knižko. Jedničkářka. To se mi snad nepovedlo. A může jít za odměnu spát. Za odměnu může jít spát. Jak jsi na tom ty, Kory? Ty jsi na tom dobře, půjdeš se vyspat. A já si myslím, že tady tu část tady ukončím. Doufám, že se vám líbila. Jestli jo, tak víte, co máte dělat. Mějte se úžasně, skvěle krásně, nejkrásněji, hrajte si míky a příště zase. Ahoj, Flix, ahoj, ahoj, ahoj!